Dobrý den. V rámci lifestyleového magazínu vás tentokrát zvu na speciální kosmetiku a také si kvůli vám nechám udělat trvalou řas. Prý je to výborná věc, oči pak úplně změní výraz a ondulace usnadní práci při líčení. Dneska budeme provádět kosmetické ošetření Eternal, je to ošetření s kmenovými buňkami. Tyto kmenové buňky pocházejí z jablíčka, o kterém jsem se zmiňovala posledně. Jedná se o jablíčko Spätlauber, které pochází jakoby úplně původem ze Švýcarska. Toto jablíčko právě není třeba až, nebo není až tak sladké a tak dobré prostě jako proto, aby se pěstovalo dál, ale protože v něm právě byly objeveny tyto kmenové buňky, které právě zaručují takovéto omlazení a vypnutí pleti a tak dále a prostě ta pleť vypadá dlouho mladistvá. Ta jablka se teda pěstují vyloženě jenom pro ten účel kosmetiky? Ta jablíčka se pěstují víceméně pro účel kosmetiky, přesně tak. Dneska jde o i chrání druh tohoto jablíčka Spätlauber. Je tam rozdíl takový, že když si vezmeme teda jablíčko Spätlauber, klasické úplně jiné jablíčko a necháme je prostě stát na misce odděleně nějakých třeba pár týdnů, tři týdny, tak prostě to klasické, jakoby obyčejné jablíčko dřív ztrácí tu vodu, takže zvrásčí. A kdežto jablíčko Spätlauber dlouho zůstává takové pěkné, celistvé, lesklé a takové vypnuté a není zvrásněné. Jak ty kmenové buňky se zapracovávají do té pleti? Takže ty kmenové buňky se zapracovávají normálně mechanicky, takže klasickou kosmetikou používá se tam, uvidíme během ošetření vlastně, jakým způsobem zapracováváme ty kmenové buňky. Každopádně, a což je důležité teda určitě, že ty kmenové buňky tady, když si vezmu třeba krém Eternal, tak ty kmenové buňky jsou velmi náchylné nebo lehce se dají zničit pouhým, jak známe, otevřeme krém, šáhneme, namažeme, tak právě proto ten krém vlastně není nikdy otevřený, protože vlastně toto uzavírání ho chrání před oxidací a před volnými radikály, které se můžou právě dostat do toho krému, takže vlastně my dneska jenom takhle vymáčkneme a tím jsou tam zakonzervovány ty kmenové buňky a vlastně to znamená, že jsou tam po celou dobu, než se vlastně ten krém celý spotřebuje. Kdyby byl otevřený a vlastně bych do něj šáhla, tak ty kmenové buňky za 3 dny jsou pryč a ten krém už nemá vůbec takové výsledky, které od něj očekáváme a který má vlastně mít. Ty kmenové buňky působí, když to řeknu tak jako úplně laicky, jak tam působí jako herci například. Oni se dostanou do té pleti a teď protože naše pleť je tvořená, vůbec naše tělo je prostě z buněk tvořeno. To znamená, že tyto buňky, které tam vlastně kosmetička zapracuje, tam v tu chvíli budou působit jako herci. To znamená, oni budou vyčkávat na tu svoji roli, na tu svoji příležitost. Funguje to tak, že jak oni vyčkávají, prostě v té naší pleti se dějí určité procesy, buňky odumírají, zase znova se vytváří nějaké dceřiné buňky, nějaké se ztrácí postupem věku a oni prostě dokáží se jakoby převtělit do té, které buňky, která zrovna, takže oni čekají tam, která zrovna buňka odumře, která už nepracuje tak, jak by měla a zrovna do té oni se jakoby převtělí, takže takhle to tam přesně funguje. Tahle kosmetika, ta je proti vrázkám nebo už na vrázky, abychom je třeba omezili? Tahle ta kosmetika je jak proti vrázkám, tak i na vrázky, protože tento krém nebo tato kosmetika Eternal vlastně působí i jakoby liftingovým efektem. To znamená, že vlastně je to kosmetika, která naši pleť zhutní, která ji vypne, to znamená, že i ty vrázky jsou potom méně zřetelné. Uh-huh. A ten způsob, tam jsou zase nějaké speciální masáže, jako byly třeba u té kosmetiky, ano, s hadím sérem? Ano, přesně tak. U té kosmetiky s hadím sérem tam se vyloženě pracovalo, jakoby, že zapracovávaly se výplně do těch vrásek. A kdežto tady se zase dělají takové ty tahy, jakoby taková liftingová masáž. Uh-huh. Takže ty tahy jsou zase, ta masáž je úplně jiná. Jak dlouho ta kosmetika trvá? Tato kosmetika trvá tak hodinku a 15 minut. Uh-huh. A ta cenová přijatelnost, zase je to dostupný tak jako běžná kosmetika?
Je to dostupný. Zase je to opravdu, musím říct, teda, že tyhle ty ošetření, o kterých jsou to sice klasická ošetření, nepracuje se u nich s přístrojema, ale musím říct, že na základě jakoby pozorování a vůbec zkoušek a takových atestů, co jsme prováděli a tak dále, tak musím říct, že opravdu jako je to srovnatelné ošetření s přístrojem. Mm-hmm. To je jako určitě, že ty výsledky jsou opravdu hodně zajímavé. A ještě jedna věc, jak často chodit na takovou kosmetiku? No, určitě je dobrý absolvovat 4 ošetření, maximálně po 14 dnech, lépe po týdnu. Maximálně po 14 dnech, takže 4 ošetření po 14 dnech, dejme tomu na 2 měsíce to teda máme. A potom samozřejmě si koupit zase domů oční krém, sérum a krém Eternal a vlastně používat dál, protože tím si to ošetření udržujete. Takže někomu vydrží potom třeba půl roku, někomu i rok. Ta pleť. A tam se to nedá jako dát jako taková prevence, že každý měsíc na tu kosmetiku si skočím? Někdo to tak, protože u nás zase v Čechách jako ta mentalita je taková, že opravdu jsou zvyklé ty ženy chodit na tu kosmetiku jednou měsíčně, takže jsou, jakoby snažíme se trošku jakoby v tomhle tom jim otevřít jakoby další možnosti, ale ve světě se opravdu chodí na takovouhle kosmetiku s kmenovými buňkami nebo aplikace ser z hadího jedu a tak dále, takže tam se opravdu udělá takový interval opravdu po tom týdnu a pak používají si tu kosmetiku, ale oni vlastně v tom světě se té kosmetice věnují mnohem víc než tady v Čechách, takže tam ty výsledky potom jsou trošku jiný. Kosmetiku máme za sebou a vrhneme se na úpravu řas. Já jsem tady jako teď jako figurantka, která přišla na trvalou řas, což tedy ty řasy neprodlouží, ale natočí je to, nebo co je to přesně za metodu trvalá řas, zní to zvláštně? Tak, trvalá nářas je metoda, jakože dejme tomu jako klasická trvalá, co se dělá na vlasy, nicméně pracujeme s natáčkami na řasy, které teda přiložím na, tam je opravdu velmi důležité, jak se teda přiloží na to oko, protože následně na to vlastně se ta řasa obaluje a lepí na tu natáčku. Ta natáčka samotná vypadá jako ustřižená kulatá kanička do bot. Mhm. A tam prostě to musí být správně a aplikovaný? Přesně, aby to... přesně tak. Nemůže se nalepit jen tak, jako že bych jí tam prostě lípla a něco si tam tak jako točila. Tam je to opravdu taková titěrná práce, taková práce, že tam se to nalepí těsně ke kořínkům, úplně na to nejspodnější víčko, těsně ke kořínkům a ty řasy musí být rovnoměrně od vnějšího, od vnitřního koutku k vnějšímu koutku natočeny, nesmí být žádná řasa překřížená, zlomená, musí být opravdu jakoby učesaný a není to opravdu jako chvilku času to dá zabrat, jako, protože je to opravdu jako titěrná práce, chce to takže, trošku trpělivosti. My když si malujeme těma řasenkama, tak ten efekt ale nikdy nedocílíme, jo? Jako tou trvalou. No, to určitě ne. Tady to je potom jakoby mnohem jemnější. Ta trvalá, ta, dejme tomu, vydrží 2 až 3 měsíce, průměrně vydrží 2 měsíce s tím, že se vlastně řasy ještě barví po té trvalé. Takže vlastně máte natočené a nabarvené krásně uhlově černé řasy. A nebo můžeme samozřejmě zvolit i jinou barvu, ale standardně barvíme teda na tu černou. A takže vlastně i když se odlíčíte, samozřejmě přesto je možný dát řasenku, ta řasenka ještě vlastně potom i zvýrazní to oko ještě víc potom třeba na nějaký večer, ale myslím si, že ta trvalá na řasy, včetně toho barvení řas, úplně běžně stačí na denní nošení. Je to takový přirozený oko, opravdu ty řasy jsou krásně natočené směrem, to oko se krásně otevře a jakoby tak prozáří, tomu obličeji to dodá zase tak trošku ten mladistvější vzhled. Mm-hmm. Dobře, tak jo, tak jdeme na to. Jdeme na to. Jakmile to budu mít na těch natáčkách ty řasy, tak na to musí přijít nějaká látka, že jo, chemická asi. Ano, to... takže teď jsem vlastně nandala natáčky figurantce, potom řasy natočíme podél teda natáček, kde používáme speciální lepidlo. Dále pracujeme s permanentním gelem, což je klasická trvalá. Tu aplikujeme pak na ty natočené řasy, překryjeme osmotickou fólií a necháme pod teplem 15 minut působit. Po uplynutí 15 minut setřeme ten permanentní gel, tu trvču, následuje aplikace neutralizéru, který také působí 15 minut pod osmotickou fólií v teple a ve tmě.
Po uplynutí těch 15 minut vlastně setřeme zase neutralizér a začneme ty natáčky nebo řasy odlepovat od natáček. Natáčky sundáme, zbavíme se zbytku lepidla a začneme barvit. Máme hotovo, máme barvený obočí a upravený a máme samozřejmě trvalou na řasách a máme ty řasy nabarvený. Takže tady je krásně z profilu vidět ten vlastně ta řasa, jak je natočená, takže z profilu tam, když trochu pomalu přivřeš a zase otevřeš, tam krásně to bude vidět.